3829 12 6 0. V těchto několika číslech je vyjádřena nejstručněji a nejjasněji komedie, která byla provozována s válečnými německými zločinci po válce minulé. Tři tisíce jich bylo na spojenecké černé listině odevzdané německé vládě. Na 829 byl jejich počet snížen samými spojenci a vyprý se dala otázka technicky zvládnout, jen dvanáct z nich bylo obžalováno před soudem v Lipsku a z těchto dvanácti jen šest bylo skutečně souzeno. A ani jeden z těch šesti svůj trest nemusel odpikat. Obžaloba vznesená tehdy spojenci proti Němcům byla nabita tými zločiny válečnými a zločiny proti lidskosti. Němci si tenkrát říkali jen Němci, ne nacisti. Ale stejně se proviňovali nelidským vedením války, střílením obyvatelstva jen proto, aby zastrašili vypalováním domů a vesnic, mlácením a zabíjením vysláblých zajatců, potápěním záchranných člunů z torpédovaných nemocničních lodí. Německo se z toho vykroutilo, odmítlo zločince vydat, slíbilo, že se je odsoudí samo. Oddalovalo proces. Nakonec jich tedy dvanáct obžalovalo. Tři generály, z nichž jednomu bylo prokázáno, že dal hromadně povraždit zajaté a raněné francouze propustilo, aniž jejich případy projednávalo. Tři další se vůbec před soud nedostavili a nikdo se po nich nescháněl. Proces s ostatními šesti byl vědomou komedií. O kapitánovi, který mlátil zájetce holí, kopal do nich, když leželi na zemi, poráželi pod svého koně Řekl soud, že nic nebylo zjištěno, co by se dotýkalo cti souzeného jako německého důstojníka a skutečnost, že fotografoval s oblibou zářce na latrínách, byla soudem zhodnocena jako snaha zachovat si upomínku na dobu, v níž obžalovaný byl velitelem tábora. Dostal šest měsíců a i hned po rozsudku byl propuštěn na svobodu. Dva poručíci z německé ponorky, kteří potopili bezbrané čluny s ošetřovatelkami a raněnými, když byli předtím potopili za jasného dne nemocniční loď. Dostali sice čtyři roky vězení, ale za týden uprchli a nikdy nebyli chyceni. Po důstojníkovi a vojinu jimž bylo dokázáno, že mlátili zajatce kolbou, kopali je do břicha, dal německý generál vysvědčení, že již jsou vzorem německého vojenského smyslu pro povinnost. Z celé té komedie vznikla nedozírná škoda. Lidé přestali věřit líčením o německých ukrotnostech ve válce minulé. Zejména na západě se podařilo Němcům vzbudit přesvědčení, že Němci vedli celkem válku jako ti druzí a že to byla jen propaganda, která z nich a jejich ukrutností dělala záměr a systém. Tak opravdové bylo toto přesvědčení, že dlouho, dlouho i v této druhé válce lidé na západě nevěřili tak docela hlasům z obsazených zemí, pokládající statisícová čísla o německých vraždách za hrubě přehnaná. Ani sovětské úřední zprávy nebyly čteny jako dokumenty, nýbrž spíše jako načechrané krvavé historie, mající za účel pohnout Západ k rychlejšímu zásahu. Definitivní obrad nastal teprve, když britští a američtí vojáci osvobodili první koncentrační tábory a přesvědčili se, že Němci jsou všeho schopni. Od té doby spravedlivý hněv přiblížil západní a sovětské stanovisko. Takže společně a nesmlouvavě budou soudit všechny zločince, ať si říkají státníci, maršálové, generálové nebo dozorci a policisté. Soudí tím nejen nacistický systém a nejen nacistické Německo. Rozsudek zasáhne celé Německo. I Německo takzvané demokratické, výmarské, jež v plné svobodě neumělo odsoudit ani jednoho z důstojníků armády, jež je představitelem barbarství německého ideálu, jež neumělo odsoudit ani jeden ze zločinů spáchaných Němci v obsazených zemích Belgii, v Srbsku, na Ukrajině. Jen rozsahem a počty liší se výsledek německé války v letech 1914 až 18 od nacistické války od roku 1939 až 1945. Tam, kde byl jeden zavražděný, leží v roce 1945 desítky ubožáků. Německo neumělo vykročit do života po minulé válce činem proti těm, kteří jeho jménem páchali zločiny. Krylo je schovávalo před mezinárodní spravedlností. Jejich činy byly zvány hrdinstvím. Nacismus je jen znásobením německých představ o hrdinství a německého pojmu morálky.